Čau lidi, tady Vek a já vás mám další. Dneska to bude unboxing, jelikož mi přišel balík z Airsoft Moravy. Já si ještě teda skočím pro nějakou tu kudlu a hned jsem zpět. Aby se neřeklo, tak jsem si vzal takovouhle krásnou kudličku. Já ještě odříznu vlastně adresu, jelikož nechci, abyste to viděli. Já už jsem ji naříznul. Já jenom tak rychle. To. OK. Takže máme tu balík. Já se mrknu, za natáčím, OK, natáčím. Vlastně já jsem objednával kuličky a bratranců jsem se ptal, jestli taky něco nechtějí, tak jsem jim rovnou objednal kuličky, kterých chtěli. No, takže jsou tam kuličky pro mě a pro bratrance. Nejsou tam teda jenom kuličky, je tam i trochu víc těch věcí. Je tam asi ještě jedna věc, to vás nechám překvapit. OK. Takže hned na vrchu vidíme asi ten, faktura a daňový doklad, takto. Vlastně jsou tady kuličky, ano. Takže máme tu jednu věc, takovýhle rouře, to vám ukážu nakonec. Takže jako první, tady je pro bratrance kuličky, další kuličky pro bratrance. Teď už tady jsou takový malinký roztomilý balíčky po tisícovkách. Mám tu 1, 2, 3, 4, 5, 6 a 7. 7 balíčků kuliček. A jsou to vlastně 25 gramový, nebo měly by to být. Já si tady mrknu. Nevidím to tady. To je asi tady. 25 gramů. Takže tahle 6 pytlů. Na jeden se rovnou můžeme kouknout. Jo, tahle, ono se to dá roztrhat. Vlastně nekupoval jsem tahle kuličky od značky Guarder. Chtěl jsem zkusit taky jiný. Tak jsem koupil kuličky od značky Premium, tuším tam bylo. A vlastně je to tahle na jak se tomu říká, to je jedno. A já jsem si to koupil i kvůli tomu. Nečekal jsem, že to bude tak malý. Ale jsem rád. Aspoň nebudu muset tahat velký pytel, v kterém budu mít třeba jenom tahle kuliček. Takže možná vám dám, nevím ještě jistě, do popisku vám asi dám odkaz na tento e-shop. A suprový. V příštím díle zkusíme. Takže teda 6 pytlů.
pytlíků. Teda 7. Pardon, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 3, 4, 5, 6 a tady 7. Já si ten načlej už dám nahoru. Takto. Tak teda pro bratrance tady je 20 do brokovnic a asi do manuálky, do pistolky a 25 do klasické elektrické zbraně. Tady je pak ještě nějaká výplň z takových obalů, nevím. Tohle, ten doklad si nechám. A teď už se pustíme do tohohle. A se kouknu ještě jednou. Jo. Takže máme to tu přilepené izolepou. Tak jo. A folie je pryč. A jak už tady můžete vidět, jsou to teda tahle mřížka, jsou to brejle. To je luxusní. Ještě masku. To je luxus. Vlastně tady mají takovou pěnu. Tady to mi připadalo na ochmat jako guma, ale není. Tady mají plast, tady mají pěnu. A tady to jsou takový gumový. Vlastně mřížka to je. Já vám dám tahle ukázat. A neříkám, že tahle na videu to bude na hovno, jo. Což jako je. Ale jinak to je superový. Tahle na očích. Stále mi 150 korun. A jeden ten pytel kojíček mi stál asi 60 korun cca. Tak já si nasadím masku a brejle. Já myslím, že to na ně sedne. Krásně přilnou k obličeji. Pak já si je asi ještě trochu vytvaruju, aby mi tady seděli. A já myslím, že dobrý. Jako je s něma vidět úplně super, jo. To nemůžu říct, že ne. A jako super víno. Tady mě můžete vidět s kamerou. Jako jiný bych nechtěl. A teda já vám tady vystavím asi věci, co jsem objednával. Takže tahle můžete vidět teda 25 kuličíky, 20 a tady 25. Může se vám to zdát, že toho je strašně moc. Ale mně to připadá jako fakt, že to je moc. A teda tahle brejle. OK, já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ne, nezapomeňte dát like, odběr a budu se těšit u dalších videí. Zatím čus.